Máme tady další rozhovor, kde bude trošku těžší téma a já se na něj moc těším. Mám tady Pavla z firmy Byteček. Pavel se specializuje na technické kontroly budov a samozřejmě i koupelen. Pavle, představ se našim sledujícím. Matouši, děkuju. Představuju se tak, že jsem vlastník firmy Byteček, která se specializuje na inspekce nemovitostí. To znamená, pomáháme koncovým zákazníkům a vašim zákazníkům tedy nespálit se při koupi nemovitosti. Pavle, proč by si vás klienti měli objednat? Já myslím přirovnání, jo? Když si kupujeme auto, vezmeme si nějakého svého známého, který zkontroluje, jestli to auto je OK, jestli má ten nájezd a podobně. Ale když si kupuješ nemovitost za desítky milionů nebo i miliony, tak si zpravidla dílo nebere nikoho. Takže proto tady jsme my. Mm-hmm. Jaký konkrétní služby nabízíte? Dá se to nějak škálovat, rozdělit nebo děláte kompletní balíčky? Máme to rozděleno tak, že máme vlastně inspekce nemovitostí pro novostavby a starší budovy. To znamená, rozdělím to tak, že buď to přímo obýváš tu nemovitost, anebo je v rekonstrukci. To mi plyne, že ideální teda to řešit včas a ne už když je oheň na střeše, podepsaná smlouva, předáno a vlastně potom už se to těžce všechno řeší. V jaké fázi by si vás měli klienti pozvat svojí nemovitosti? Často si vybereš tu nemovitost, kterou chceš, to znamená najdeš ji přes inzerát a jakmile ji poprvé navštívíš, zjistíš, že to je ona, pak je čas pozvat nás, protože my jsme ti, kteří zkontrolují ten technický stav. Ty potom víš, co kupuješ, co tě čeká, jakmile se nastěhuješ, anebo když plánuješ rekonstrukci, no se zaměřit a kolik to bude stát. Často vlastně u toho zjistíš, jestli ten nemovitost opravdu chceš nebo ne. Pokud jsi zamilovaný, musíš ale mít ta fakta, která dáme my. Mně tak jenom napadá, vlastně tvoří se odhady nemovitostí, jaký je mezi tím třeba rozdíl? Odhady nemovitostí postupují podle nějakého zákona, mají tabulky, do kterých začlení jednotlivé charakteristiky těch budov. Postupujeme spíš prakticky, to znamená, naši lidi jsou ti technici, praktici, kteří to projdou, prolezou a zároveň ocení třeba i budoucí opravy, které ty lidi čekají v tom baráku. To znamená, ví už technicky, jak co řešit. Ty odhadci z pravidla tohle to neumí. Nechci jim křivdit, ale taková je zkušenost, že jenom málo z nich jsou ty praktici a technici. Co konkrétně třeba v koupelnách řešit, sledovat při přebírání koupelny? Na co ty si dát pozor? Protože do trubky se nepodíváš, jo? Prostě když pod stěnu, ale nějaký základní věci, které třeba řešíte denodenně. Tak samozřejmě, když pominu tu estetiku, líbí, nelíbí, tak samozřejmě my se zaměříme na bezpečnost. To znamená, první na řadě přichází elektroinstalace, pak rychlost třeba nátoku teplé vody, jestli je to za 30 sekund a podobně. To znamená ty základní věci, které ten laik prostě nemá šanci poznat. Přístupnost revizních otvorů, kde jsou vodoměry, jak se dá čistit odpad a podobně. Super, pojďme se podívat na tu elektroinstalaci, protože to je u nás základní téma, na co si dáme úplně nejvíc pozor. Revize a kvalitně provedená elektroinstalace jsou běžná i s bezpečností. Jaký největší problémy v rámci elektroinstalace řešíte? To se nám stává třeba i u bytových domů, nejenom u rodinných domů, třeba si rekonstruují lidi sami, anebo pomocí nějakých studií je, že si vymyslí, že chtějí zásuvku v nějakém městě, ale ono to odporuje třeba normám pro elektroinstalace. To znamená, jsou špatně umístěny zásuvky a můžou být ke smrtelnému úrazu. To znamená, kontrolujeme třeba vzdálenosti zásuvek od umyvadel, jaký jsou výšce, jestli jsou pod umyvadlem a podobně. Zásuvky, důležitá věc, musí to být mimo zónu, minimálně ve výšce 125, my doporučujeme, a nebo na hranu pryč, ale třeba když vezmeme takový sprchový kout a konkrétně walk-in. Koupelna 250 na 2 metry, je walk-in a vedle toho chce klient umístit žebřík, stopnou tyčí. Jak třeba tohle jako sledovat, řešit? Je tam nějaká zóna, co víme, zóna 60 cm od klasického sprchového koutu by to mělo být? Setkáváte se s tím třeba, že jste našli zásuvku skoro u sprcháče nebo u vany, nebo... Setkáváme, bohužel ano, musí se to vyloubrat, ale zároveň, když máme nějakou zónu toho autovního žebříku, tak ten zpravidla musí už být zóně mimo, takže ta zásuvka dá spíš pod něj vedle. Pádem eliminujeme ten problém s tou vzdáleností od sprchového koutu, protože zase je to o praktickém výkladu normy. Přítá tam voda, nesmí tam mít zásuvku. A norma je sice nějaká, musí mít dodržet, ale musíme používat taky zdravý rozum.
jak třeba ventilátory a umístění ventilátorů. Nějaký doporučení, setkáváte se třeba s tím, že jsem přišel na rekonstrukci a ventilátor byl úplně na druhé straně od toho produktu, který vlastně dělá tu páru, jakože úplně na nesmyslném místě. Řešíte třeba i umístění ventilátoru, nějaký tvoje doporučení? To by asi takový problém neměl, protože vlastně jde o to, kudy přichází vzduch do té místnosti. To znamená, musí mít co nejdál od toho přívodu vzduchu. Jenom kde ten spotřebič, třeba nůžička nebo tak. Ale nebo sprchový pout, samozřejmě. Když je nad tím, asi se nic neděje, ale jde o tu vzdálenost, kterou máš od toho přívodu k tomu odtahu. Takže veškerá ten vzduch jde co nejdelší cestou k tomu ventilátoru. Protože pokud je blízko, dochází k takzvanému zkratu, kdy ventilátor slaje ten vzduch přímo ty dveří nahoru. A ty další místa, ty místnosti, když to vyhodí, vyvětrané. Pojďme se podívat na bezpečnost jako celkově. Jedna z věcí, co už jsme tady probrali, je bezpečnost elektroinstalace. Co třeba bezpečnost dětí? Mám dvě děti, ty taky vlastně, tak určitě věcní téma, ostrý hrany. My třeba řešíme i kamenský rohy, jakože u nás třeba kamenský roh je vizuálně krásný, ale pokud už se dělají nějaký přizdívky, jsou nízko, tak za mě kamenský roh na rozseknutí holeně nebo čehokoliv jako nebezpečný. Kamenský roh, krásná věc, samozřejmě když ty víme o nich svoje, někdo je chce, někdo je nechce, ale zase selský rozum, to znamená, když přebírám koupelnu, mám někoho, který projede koupelnu a prstem prostě projede ty hrany, a zjistí, jestli se o to prostě pořežeš nebo ne. Stejně platí potom i o těch walk-in a sprchových poutech, kdy máme vlastně nějakou drenáž, respektive odtokový kanálky. A tam taky, jestli je to špatně udělané, se poznám, takže na to položíš prostě jakoby tu pomyslnou dětskou nohu, jestli se pořeže nebo ne. Takže vlastně projít to důkladně. Předkám se s tím, že vlastně, když někdo přijde do své nové koupelny, tak žasné, jak je to super, ale už se na to nezaměřuje, protože je přeženu dojatej, to povedlo, že to má, že to vypadá hezky, ale jakmile se zabydlí, tak na ně tyhle ty detaily vylezou a je potřeba to u toho projít. Souhlas, a je fakt, že někdy to vypadá krásně na papíře a pak realita je prostě trošku jiná. I proto děláme rekonstrukce na klíč, abychom se v tom dokonale posouvali. Když říkáš rekonstrukce na klíč, ono to všechno vlastně začíná tou přípravou. Když se to připraví dobře, tak zde očekávat, že i ten výsledek dobře dopadne. Je to tak. Vlastně máme nějakou starou koupelnu, kterou chci zrenovovat a je potřeba tam přijít a říct, jednak jaký bude design, to, co se líbí, co se nelíbí, to můžeme v tomhle tom studiu. Ale to, co se líbí, reálně nemusí třeba vejít do té koupelny. A někdo musí poradit zkrátka ty praktické věci. My se setkáváme s jednou věcí. My dostaneme, když děláme ne na klíč, ale děláme to klasicky na jako studiový typ, takže prodej a dodání zboží. My dostaneme nějaký rozměry. U novostavby je to v pořádku, protože novostavba už má čistý stěny. U rekonstrukce, ale nikdy úplně neodhadneme na centimetr přesně, jak to bude vybouraný, kolik se nahodí. A proto my klientům říkáme, že spáru se děláme, ale je pouze orientační, že prostě musí být přesně přeměřeno na stavbě, případně nám musí dodat ty rozměry zpátky, my to pak uspůsobíme. A u spáru se třeba ještě řešíme jednu věc, že x možností sám, víš. Napadá mě v tomhle tom, když máte vlastně klientelu, která rekonstruuje bydlení a oni připravují vlastně svými silami nebo svými řemeslníky tu připravu pro vás, tak mají možnost vlastně zadat ty bourací práce těm firmám tak, aby to vyhovovalo vašim potřebám. To znamená, když chci mít rovný obklady, tak už musím připravit ten podklad, aby byl rovný. To znamená, nebudu ty stěny mít dovrtulé, přeměřím si tam tu základní rovina, to, s kterou to má mít, to znamená ten odklad, tím pádem i jeho podklad, a to můžou dodat ty řemeslníci před váma. Takže připravenost toho podkladu je zásadní. Samozřejmě ty klienti to neumí řešit sami, nemají doma 2metrovou lať. A chvíle tím musí být kry, respektive podložky. Nemají klínev, kterým změří tu rovinatost. To znamená, zase jsou tady firmy, jako jsme my, kteří to zkontrolují. Já se zeptám, už když jsme u ty kontroly. Setkáváš se s tím, když přijdete na stavbu, že jsou firmy jako OK s tím, když přijdete a dotáhnou to do toho, do ty vaší spokojenosti vlastně, protože vy to jako zadáváte? Nebo se snaží vymlouvat, jakože ne, to je v pořádku, takhle to má být? Tak mnohdy jsou jako spíš uražení, že je někdo kontroluje, ale zároveň, kdyby to měli v pořádku, tak se nemají čeho bát. A zároveň všichni přece bojujeme za to, aby ten klient dostal to, co
chce a co se mu líbí. Ne? Takže vlastně, když je něco blbě, i oni, ti řemeslníci, někdy prostě v tom množství, kde dělají, něco jim uteče, jsou taky lidi. Je to řemeslná práce a když jim někdo řekne při tom přebírání toho výsledku, že tohle má být jinak, tak to prostě opraví a je to. Já razím jako názor, že není, že je důležitý jako provádět kvalitní práci, ale může se prostě stát, je to stavařina prostě není dokonalá, ale že podstatnou částí je to napravovat rychle prostě a dotáhnout to vždycky do té spokojenosti. Jako já to říkám tak, že vlastně máš koupelnu a přirovnám to k polovní desce v autě. To auto taky pořád vidíš, máš to před sebou, stejně jako koupelnu v tom bydlení, je to pořád na ráně, vidíš to zblízka a když tam něco nesedí, tak to prostě chceš opravit. To stejně, když máš v autě, přijde do servisu, opravil se to. Ten. Jak dlouho by podle tebe, nebo setkáváš se, že je životnost koupelny? Z praxe, jak chodíte třeba i na starší domy, kde ty vidíš tu míru té úplné životnosti, jakože klient má koupelnu, bez žádný nějaký investice, ač minimální, prostě se základní údržbou, což jsme řešili v minulém tématu, že údržba je za mě druhou částí, kvalita provedení a i ta údržba, o to se starat, aby to vydrželo. Jak ty vidíš třeba z praxe, že ty koupelny vydržejí, že se pak rekonstruují po jaké době, nebo i celkově domy, nemovitosti? Je to samozřejmě o tom, co do toho vrazí na začátku. To znamená, když mám kvalitní materiály, baterie a podobně, tak to vydrží delší dobu, z pravidla. Ale ta doba je třeba, nevím, 10 let. Co třeba hydroizolace? Mě tak jako napadá setkávat se s tím, nebo spíš takhle vanička nebo žlábek za tebe? Ty kdyby jsi se rozhodoval žlábek, jsi pro žlábek, protože hodně zase řemeslníku říká, že vaničku to je jistota, ale já si myslím, že když se dobře provede hydroizolace u žlábek. Přesně tak, když se to udělá ukázněně, ta hydroizolace se udělá pořádně, tak to není co řešit. Přesně tak. Určitě nás sledujte na Instagramu s Pavlem, tam bude hodně témat, který by vám mohly pomoct a ušetřit nějaký nervy. Pavle, já ti děkuju a... Já děšu. Rádi předáme trochu našeho know-how s tím plán, co se týká koupelen. Už tohle bylo vlastně velmi, velmi obohacující, tohle video. Myslím, že jsme si dobře popovídali o trošku složitým tématu, jakože technika a technický řešení koupelen je určitě složitým tématem, takže díky moc. Já děkuju.